Tak ahoj Kubiku, ty jsi tady dneska na tiskovce k připravenému filmu Útěk. Už víš vlastně, o čem to bude? Podle mě to bude o tom, že kluk se chce najít nový kamarády, ale kvůli tomu dělá všechno. Jim třeba nosí cigarety a když jim pak jednou donese, tak se tam zapálí kůlna a ty kluci to svedou na něj a on kvůli tomu uteče z domova a najde vlastně kluka, který to zapálil a on ho nechce pustit ven, protože se bojí, že by prokecal to, že to zapálil. Takže to bude vlastně podle knížky, kterou napsal pan Otto Hoffmann. Jo. A jak se těšíš na natáčení a na spolupráci s panem režisérem? Já se na to hrozně těším, protože tohle je už s režisérem druhý film a hrozně se těším, protože natáčení mám hrozně rád. Super, a ty jsi vlastně ještě taky dítě, je ti 10 let. Máš rád pohádky? Pohádky mám rád a třeba mám rád pohádku třeba Proměna. No vidíš, to vůbec neznám. A my tady máme také pohádky na dětském festivalu, třeba Krakonošovo tajemství, tajemství staré Bambitky. Viděl jsi nějakou z nich? Viděl jsem Krakonošovo tajemství, já jsem v tom i hrál kluka. Byl jsem brácha ségry, která chtěla vidět Krakonoše a přitom se tam do někoho zamilovala. Bezva, tak to je perfektní, tak tady zítra zrovna poběží. A my bychom byli rádi, kdyby ten útěk se tady, až se natočí, pouštěl u nás. Přijel by si za rok? Já bych určitě přijel, protože se na ten film hrozně těším. Tak my se budeme těšit taky a přejeme ti, ať se všechno podaří. Děkuju vám taky.